Spolu s nimi Petr Jelínek, TJ Sokol, PC RSC Brno Tužany a Dominika Krucová, TJ Astra Zahradní město Praha. Na druhém místě Jaromír Janáček, Hana Milisová, SKB Český Krumlov. Přivítejme vítěze smíšené čtyřhry 40. ročníku Těšínského poháru Memoriálu Standy Krause, Vojtu Šelonga, badminton FSPS MU Brno a Denisu Šikalovou, BK 73, Delta Karberátky nad Jizerou. Já jsem rozuměl.